když se zeptáte dne západního člověka, tak on ve škole řekne, podívej se, já ti to vysvětlím. A když si hloupý, tak já ti to namaluju, abys to pochopil. A východní věděl řekne, tady máš obraz, a když si tak hloupý, že to nerozumíš, já ti to vysvětlím. Ale ve skutečnosti je jedna věc, ikony mají svou zvláštní mluvu. Protože za ty tradice se vysvětlí jakási forma, která co si znamená. A kdo do toho není zasvěcený, tak to nikdy nepochopí. A jak se ta forma vlastně, jak se to objeví, jo, jak se to objeví. Já se studuju spiritualitu a ty texty a taky mě to celkem se mě to stalo jasné. A jednou jsem dával kurz o ikonách, kurz nebo takovou přednášku o ikonách blízko Milána a tam jeden malíř. A on mě říkal, víte, já bych se rozplakal. Proč? Protože my když malujeme, tak předpokládáme, že 90% lidí tomu nerozumí. Protože každý si dělá svou mluvu. A tady je přece jakási určitá mluva. A já se vždycky pokouším tak trošku do té mluvy ty lidi zasvětit. Vznikla legenda, někdy tak v 6. století, že byl svatý Lukáš malíř taky. Poněvadž on napsal evangelium a pak, že namaloval panu Marii. Ta legenda vlastně vznikla tím, že se řeklo, to, co se dá říct slovy, to tež se dá říct barvami. A v dnešní době, kdy lidi jsou vizuální a chtějí všecko vidět, my potřebujeme zase jakousi kulturu obrazu a taky nějakou mluvu. A to je to, do čeho já obyčejně chci tak lidi uvádět. A máme tady ty knihy, no tak se pokusím tedy některé ty z těch ikon tedy vysvětlit, když se mě budete ptát. Ne. No tak podívejte se, čeho malíř obyčejně používá na prvním místě, to jsou barvy, že? No tak když máme takového Fra Angelika, jo, ta krása těch barev duhových, všecko. No a nakonec řekneme co? To jsou barvy, to je krása barev. Ale nemají vlastně nějaký zvláštní význam, aby se řeklo tahle ta barva. Tak tu máme ikonu na nebevzetí Panny Marie. Tak předpokládejme, že červené je božství a modré je lidství. Tak Kristus je Bůh, červený šat. Tady má modré šaty, to znamená Bůh, který se stal člověkem. A Panna Maria je člověk, tak ona je modrá a má červený plášť. Bůh se stal člověkem, aby člověk se stal božím. Stará kristologická pravda dvěma barvami docela klidně vyjádřená. Zatím on drží duši Panny Marie. Duše je neviditelná, no tak to je bílá barva. Že? Tak třemi barvami tady vlastně vyjádřil nějakou pěknou věc. Ale to dávám jenom jako příklad, nechci tu ikonu vysvětlovat teď, ale dám to jako příklad, že se můžou užívat barvy. A pokusím se ještě nějakou jinou. Tedy. To je tady jedna z moskevské školy. Tak z té moskevské školy třeba tuhle tu toho Krista. Tak to je Kristus, zase podívejte se, červené, modré, a teď on drží evangelium. A to evangelium je celé bílé, on to pěkně září bělosti a okraj je červený. To znamená, je to kniha jaká? Je to kniha duchovní a slovo Boží. A to červené je tedy velmi zdůrazněno. Tedy když se do toho, když čte třeba ty texty, tak vidí, jak ty barvy vlastně hrají dohromady s tím obsahem. A velmi často se dá potom ten význam tedy vysvětlit. Tak to jenom tak jako ukázku na barvy. Jako ukázku na barvy. No. Samozřejmě, že jsou další věci. No tak další věci je, že světlo. No tak znáte, vy znáte sami, jak dělají světlo malíři v barokních kostelích. Tak světlo to je známka milosti Boží, tak to je tam kdesi nahoře a zhor dolů to tedy padá dolů. Ten svět, když umírá, tak má ten obličej celý osvětlený. To světlo z hůry na něho padlo. Taková krásná Murillova Madonna, teda všecko černé, zatímco celý svět byl v temnotách, to milost Boží padla na tu matku Boží a na toho syna. Oni jsou jakoby reflektorem osvětlení. No a znáte Rembrandta, ne? Rembrandt, kde vlastně to světlo dělá celou tu krásu. Já říkám, že na tom Murillovi aspoň ta Madonna je pěkná, je to krásná osoba.
když to u Rembrandta ty lidé jsou škaredí. A proč? Poněvadž jenom to světlo dělá krásu. Nejenom ta sama. Jako v konci říkám, to je protestantské, kteří říkají si jenom krv, milost Boží, ne spolupráce. Katolíci říkají i člověk, i Bůh, tak proto ta Madonna je krásná, ne? Docela jiné pojetí je světla u Fra Angelika, však naši přátelé tam byli ve Florencii a vědí velmi dobře, jak ten Fra Angelico v těch celách to dělal. Tak to je to, ta cela je plná světla ze všech stran. A ty osoby jsou tam, jako by byly ryby ve vodě. A jsou celý proniknutý světlem ze všech stran. To znamená, jsme v klášteře, kde se předpokládá, že tedy všecko to mluví, všecko je to plné milosti Boží a ten člověk tam do toho přijde a nechá se tím celý pronikat. A v tom je Fra Angelico velikánský mistr. Ale jak dělají teď ikony světlo, tak se hned na to podívám. Tak ikon. Tak tady máme proroka Eliáše. A vždycky dávám tedy hádanku. Řekněte mě, z které strany padá světlo. Padá zprava, padá zleva, padá z vrchu. A všichni zůstanou vždycky, nikdo to neuhádne. A odpověď je vlastně velice jednoduchá. Jestli světlo znamená milost Boží, tak ta je v srdci. A ono musí vycházet zevnitř. A potom je ten obličej takový prosvícený, v těch šatech je to méně, ne? A nepřipouští ikona vnější světlo. Takže to vnější světlo, to by bylo něco, co jde zvenku. To ona sama, ta osoba, musí dávat světlo a barvy. Jo, na západě máme jednoho malíře, který to dělá. Kdybych se zeptal našeho malíře, možná by mi to řekl. No to je El Greco. El Greco, kde barvy září. Já jsem to viděl teď posledně ve Španělsku, jeden obraz, to skutečně ta barva svítí. Ale El Greco znamená řek a on byl skutečně původem řek a svou techniku se naučil na ikonách. Ne? To znamená to světlo, stejně jako na západě, milost Boží, ale tady je to typické pojetí východní, že to světlo, když ta milost Boží nemůže přijít zvenku, ta přichází ze srdce. A to je moc důležité pro rozlišování duchu. Protože říkají, že zlo přichází zvenku. Když to všecko dobro jde ze srdce, tam to musí zářit. A proto je to takové tedy ta ikona osvícená. Některé jsou tedy překrásné, že na tomhle, na tisku, co můžeme dělat. Já třeba říkám taková ikona trojice, když člověk vidí, že to je ještě takové prohýbané a to zlato v tom, tak je ta iluminace, to je to poslední. On za začátku dělá jen ten nárys, potom ty barvy, ale teprve potom ta iluminace, to osvícení. A tam se pozná mistr, protože ty formy jsou tradiční, ale na té iluminaci toho světlu.